Puppet Production uvádí Obyčejný spratek. Fučan, velké město na jihu Číny, bylo proslavené třemi poklady. Písařským řemeslem, velkým Budhou a mistrem Čengem. Jehož celé jméno je Leung Cheng. Pocházel z bohaté rodiny a byl posedlý bojovým uměním. Cvičil u několika mistrů a kdykoliv mohl, bojoval. Nikdy nepotkal sobě rovného. Byl nazýván pouliční rváč. Hej! Vítejte! Dobré ráno, pane Čengu. Stůl je připraven nahoře. Tudy, prosím. Pan Čeng právě dorazil. Pane Čengu, jsem váš obdivovatel. Jste naše jednička. Vážně? Dobré ráno, pane Čengu. Váš včerejší souboj byl v skutku skvělý. Je to v skutku čest být s vámi ve stejné restauraci. A... děkuji, děkuji, číšníku. Já zaplatím jejich útratu. Děkuji, pane Čengu. Číšníku, číšníku, přines nám to nejlepší, co v kuchyni najdeš. Co se děje? Máme nápad. Hele, mluv hlasitěji, víš, že jsem skoro hluchý. Chceš si přece otevřít školu bojových umění, ale zatím si ještě nedostal šanci. Správně. Musíš se nejdřív hodně proslavit. Správně. V tom případě musíš porazit nejlepšího bojovníka Fučanu. Správně. Nechápeš? Teprve potom tě lidé budou respektovat, aby si naučil pravé kung fu. Správně. A my jsme ti toho bojovníka našli. A kde je? Koukni, sedí přece tamhle naproti. Kdo pak to je? Pouliční rváč Leung Cheng. Ha, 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 ha. Obraťme stůl. Dobře. Idioti, ne náš. Měl jsem na mysli ten jeho. Ticho, na něj. Nevšímej si ho a objedni. Pozor, udělej to místo. Jsi pouliční rváč Leung Cheng? Pane Čengu. Ano, jsem. Ha, ha, ha! Smůla pro tebe! Na něj! Ano! To stačí. Zasloužíš si přezdívku pouliční rváč. Tak co, otevřeš si kung fu školu? Ne, raději si zařídím restauraci. Tak proč jsi ještě tady? Hned, budu pryč, jdeme. Bože. Jste v pořádku? Ano, samozřejmě. Pane Čengu, vždycky, když začnete bojovat, všichni odejdou. A ta obrovská škoda, podívejte se. Klídek, všechno vám zaplatím. O, děkuji, děkuji. Hele, už je tady. Byl to úžasný souboj, zahráli jste to dobře. To ano. A teď peníze. Zaplaťte, prosím. Ano, ano. Ten můj pád. Stál za víc, než je tohle. Neříkal jsem, aby spadal. Ale tohle mi nezaplatí léky na mé modřiny. Dohodli jsme se přece na ceně. Zbyste, nebo si vás už víckrát nenajmu. Ve skutečnosti se mu říkalo pouliční úplatkář a někteří mu říkali marnotratný syn. No počkej. Pojď sem, rudý nose.
pojď sem ty, rudý nose. Je ten chlapík pouliční rváč, Leung Cheng? Ano, o co jde? Ocelová dlaň. Dnes těžko najdu přemožitele. Počkej, co to dělá? Rozsekám ho. Koho? Leung Chenga. Počkej, a proč ti na tom tak záleží? Peníze. Bude stačit jeden zlatý tael? 5 taelů. 2 taely. Sek, sek. 3 taely. Sek, sek, sek. 4 taely, to je vše, co mám. Tak ho rozčtvrtím. Jsi chytrý muž. Kdo je chytrý? O, pane, pane, říkal jsem, že tvůj sluha je chytrý. To ano, je jako můj bratr. Čoji, pojď si sednout. No tak sedni si, Čoji, věš. Pane Čengu, ať vám ta pečeně chutná. Peníze nejsou problém. Víš, že Čeng je naše jediné dítě. Nedovol, aby ho někdo zranil. Ano, ano, ale já nevím, co mám dělat. Mladý Čeng věří tomu, že je proslulým pouličním rváčem. Pouliční rváč nebo ne, vždycky raději zaplatíme. Musíme mít přeci jistotu, že nám Čenga nikdo nezraní. Pane, děláte neuvěřitelně velké pokroky. Už pro vás nejsme soupeři. To je pravda. Oba dva jste mě skvěle učili. Čengu. Zdravím, pánové. Zdravím. Dobrý. Vás sem přivádí. Dáme si soubojík? Já do toho. Ani náhodou, rád bych šel domů v jednom kuse. Proč jsi teda přišel? Půjdeš s náma do opery? Cože? Všechny tyhle krok sem, krok tam? To bych zvládl i já. A kdo vystupuje? Lok Fung Lin. Prosím, tady. Víno není příliš kyselé ani sladké. Chutnalo by ti. Je-li to tak, hned to polož. Vezmi si. Polož to. Vezmi si. Polož to. Položím ho tedy. Nemusíš na mě křičet. Když neslyšíš. Bravo, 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 bravo. Sedni si, nemusíš křičet. Ale mně se to líbí. Když si dáme pozor a budeme dosti diskrétní, nikdo nic nezjistí. Nic, o čem by mohli lidé trouzet pomluvit. Lidé budou pomlouvat. No, jistě nebudou. Ale ano. Neboj se. Když nikomu nic nepovím, ani já, ani ty, kdo to zjistí? Je pryč. Podívej, ona flirtuje, že jo? Já. Nemám tu už co dělat. Měl bych odejít, zařídit ten náš plán. Tak tedy s Bohem. Tak, vy dva jste měli štěstí minule, teď jsem na řadě já. Víte, co dělat. Jistě. Teď si na řadě. Kde to máš? Tak pojďte, pospěšte si. Vy jste kdo? Počkat, jsem zde zodpovědný za bezpečnost. Vypadá to, že je tu všechno v pořádku. Chcete od nás peníze? To ne, jsme tu proto, že chceme vzít herečku na večeři. Co? Herečku? Kterou herečku myslíte? Přece tu, která hrála Poon Kamin. Vy myslíte... Jsem? Promluvím s ním. Moment. Uním z cesty. Váš výkon byl fantastický. Způsob, jakým jste flirtovala, byl naprosto úžasný. Ne. To mě těší. Prosím, pojďte. Pozvala dělat. Nás. Tadadá. Posaďte se. Hej, vaše tvář je tak jemná. Jak se jmenujete? Říkají mi Leung Yitai.
Jej, slyšeli jste to krásné jméno? Půjdete s námi na večeři? Večeři? A třeba i něco víc. Ale to není jen večeře, ty kujon. Cokoliv jen řekneš. Děkuji, ale nikdy nechodím na večeře. Urážíš nás? A jaký druh přízně bych měla projevit? Takže, chtěli jsme ti prokázat laskavost a vzít tě na večeři. Když se ovšem neumíš chovat, měj se na pozoru. Cože? Co? No tohle! No stačí. Musíme jí trochu vystrašit, jinak se nám vysměje a na žádnou večeři nepůjde. Jsi vyděšená. Ukážu ti, jak by to mělo být. Věděl jsem, že jsi chytrá holka. Co si to dovoluješ? Poznáš, kde to bolí nejvíc. Je to panda. Přestaňte se smát a pomozte mi. Ty jsi ale arrogantní děvka. Asi jako vy prasata. My prasata? A co se děje? Přestaňte bojovat! Pojďte, ukážeme mu to, dáme na něj! Klidte se, já to tady zničím! Přestaňte s tím bojem. Slyšíte mě? Hej, ty to! Budeš dělat ještě potíže? Ne. Běž! My mu ukážeme. Velmi se omlouvám. Běž! Ano. Stačí tolik přízně? Proč máš najednou tak hluboký hlas? Proč asi? Je to chlap. Raději bys měl jít, nebo ti toho ukážu víc. Dej si pozor, Lengu Jitaj, pojďme. To ty si dávej pozor. S tebou jsou vždycky jen potíže. Podívej se, jak vypadáme. Příště s námi nepočítej, jdeme. Jdeme. Víš, ještě víš. Je to falešné. Hej! Dnes žádný blbosti, nechme to jen na něm. Nahoru. Tak, který je Leung? Nepoznám ho. Kdo z vás je Leung Jitaj? Vypadáš velkolepě. Bojíš se? A jak? Tak strašně, že nemůžu ani dýchat. Je to tak? Co říkáte? Co je k smíchu? Nevíte, kdo já jsem? Jak se jmenuješ? Jsem Leung Cheng. Jediný a jedinečný ve Fučenu. Jednoznačně. Tak to je ten neblaze proslulý marnotratný syn. Dejte si na něj pozor, je to pouliční rváč. A pravdu? Dobře poslouchej. Tady ve Fučenu jsem vybojoval více než 200 soubojů a všechny jsem vyhrál, proto jsem pouliční rváč. Slyšela jsem to trochu jinak. Říká se, že tvoje rodina platí lidem, aby s tebou prohráli, jen aby jejich slečinku někdo nebacil.
To je nesmysl. Klid, pane Čenku, klid. Promluvím s ním, nechte to na mě. Poslyšte, zaplatíme i vám. Uděláte to pro nás? Ano. A kolik? Mám u sebe 50 taelů, jsou vaše. Vidíš, tvůj sluha mě chce právě podplatit. Platí mi, abych jim neřekla ani slovo. No počkej. Pust mě, bolí to. Raději už běž. Tak mě pust. Dobrá, ukážu ti, kdo je pouliční rváč. Nevšímejte si ho. A pokračujte.笑话，再多啲都还未怕。查实你讲打交呢科，阿叔确系专家。你身形似叫蛙，我等于你妈妈。我一出插就挂，有知冇有怕？你咪讲废话，你闭个烧坏眼，我怒气难下。Kdo si vůbec myslíš, že jsi? Tvůj otec. Je skvělý bojovník. Já také. Je hezký. Já také. Můj dostane rád. To já také. Zkoušíš mě obelstít? No. Ty příšero, hraješ špinavou hru. Fajn. Chceš pravé kung fu? Sestavu umím také, koukej. To vypadá dobře, pane. Ale ne dost dobře. Aha. Ještě jsem nezačal. Že ne? Podívej, vždyť už krvácí. Tvé kung fu je nepoužitelné. To si jen myslíš. Běž a cvič ještě několik let, než začneš bojovat. Padejte! Pane Čengu. Leungui Tai, ty... Slyšel jsi? Buď prosím upřímný. Je mé kung fu nepoužitelné. Dobře. Tvé kung fu nemá vůbec žádné základy. Každý, kdo kung fu skutečně ovládá, by tě kdykoliv porazil. Blbosti, nevěřte mu, pane! Proč mi tedy všichni mý učitelé lhali? Stačí, když s tebou prohrávají zápasy a mohou žít na účet tvé rodiny. Jak to víš? Každý, kdo má mozek, to vidí. To jen ty si tak hloupý. Pane Čengu, pane Čengu, pane Čengu, prosím, už ne. Pane Čengu! Už se nevracejte! Tady nemáte co dělat! Tají, měl si mu dát větší lekci. Zase šestka. Podvádíš. Páni, jak to, že jste dnes tak dobrý? Jestli mě nedokážete porazit, vypadněte! Zdá se, že tak jako tak budeme muset odejít. A když si o to tak říká, měli bychom mu před odchodem pořádně provětrat faldy. Ale...
Přestaňte! Okamžitě vypadněte! Jdeme! Není to jediný bohatý synáček ve Futšenu! Pojď, bratře! Pane Čengu! Ruce pryč! Nebyl jsi pro mě jen sluha! Měl jsem tě za bratra! Jak jsi mi mohl lhát? Jsem jen sluha, vás mám rád jako rodinu, tak teď už je všechno venku a jsem špatný, tak a je to moje vina, nezasloužím si vás. Kam půjdeš? Sednout si sem. Pověz, co jsi tím sledoval? Vím, že to není správné. Vadilo mi poslouchat lidi, jak se vám vysmívají za zády, ale já jsem plnil rozkazy vašeho otce. Můžete se ho zeptat. To ty jsi se mě udělal, marnotratného syna. Pane... Nikdy jsem tě nechtěl vidět zraněného, Čengu. Teď jsem zraněný. Otče, když nechceš, aby mi někdo ublížil, najdi mi skutečného učitele kung fu. Nemohu to přijmout. Prosím, vezměte si ty dary zpátky. Mistře, naučte prosím mého syna kung fu. Zapomeňte na to, co se stalo, a přijměte ho za žáka. Mistře! Nejsem způsobilý tě učit, Čengu. Mis, jenom díky vám jsem se probudil a přestal snít. Už jsi doděkoval? Musím na jeviště. Mistře Leungu, přijměte mě. Neučím bohaté synky, kteří se perou kdykoliv mají šanci. Změnil jsem se, budu tvrdě trénovat. A když nedodržíš slovo, co potom budeme dělat, co? Přísahám na cokoliv, věřte mi. Synu, pojďme domů. Nepůjdu, jdi sám. Promluvíme si doma. Ale já chci být sám. Mistře Taji, stanu se vaším žákem a najdu si způsob. Haló, pane Čengu, herecká společnost přijede do města. Otče, potřebuji tvoji pomoc. A když jsem ti nepomohl, synu? Loď Lokfung linuje zde! Jsme tady! Připlouváme. Připravte se. Uklid to. Konečně zase na souci. Bratře Taji, co si dáte ve městě dobrého? Jistě Tung Gajovo opékané vepřové. Nějaké vám seženu. Dobře. Hehehehe. Co tady děláš? Teď jsem herec Lokfung linu a budu vaším osobním sluhou. Blbost, neumíš hrát. Přirážíme, připravte se. Počkej, řediteli. Řekni mi, proč si ho přijal na loď? Je zde jako herec a také jako tvůj osobní komorník. Nesmysl, nemůže být herec. Jeho otec koupil společnost Lokfung Lin. Nyní pracuji pro něho. Může být čímkoliv se mu zachce. Takový nesmysl. Koupě Lokfung linu je marnotratnost. Ale ne, není to žádná ztráta. Udělal jsem si vlastní průzkum Lokfung linu a vydělám na tom. Nakoupil jsem to za výhodnou cenu. Určitě to bude skvělá investice. Ty jsi chytrák. Nejdřív, my dva, opatrně. Čengu. Ano, pane? Nepřijmu tě za studenta, nestrácej svůj čas. Půjdu za vámi, dokud nezměníte názor. No, uvidíme, jak dlouho ti to vydrží. Hop!
Děkuji. Ne, zatraceně. Určitě mi bude dělat takové lumpárny pořád. Co budeme dělat? Na, už vím. A co? Od teď mě budeš trénovat tím, že na mě zaútočíš, kdykoliv nebudu připraven. To nemůžu udělat. Nechceš, abych měl učitele? Tak dobře. Jsi padlý na hlavu. Řekl jste mi přece, abych vás kdykoliv napadl. Sežeň mi suché šaty. To je ono, tamhle. Tak. No tak, ještě víš. Drž to, ještě víš. Tamhle nahoru. Ano, no tak. V pořádku. Měl by ses vrátit domů, do Futšenu. Neodejdu, dokud se nenaučím vaše kung fu. Hmm. V tom případě tu zůstaneš hodně dlouho. Co ti tak trvá? No tak dělej rychle. Bude to. No tak. Bratře Kvaji, dnes hraješ kvangonga. Nebuď tak namyšlený, nic neřekneš. Počkej. Počkej! Stůj, nemůžem mluvit, je to zakázané. A proč? V tomhle kostýmu je duchem Kwan Gonga, takže nesmí promluvit. To by nebylo dobré. To máte tolik pravidel? No, je jich mnohem víc. Předtím, než si oblékne kostým, musí očistit své tělo. Potom musí pokrýt svou tvář papírem a ten spálit v plamenech. Dále se musí třikrát poklonit a nakonec poprosí ducha Kwan Gonga, aby odešel. A nyní už může mluvit. Tak, teď už můžeš mluvit? Co ti řekl? Už nikdy tenhle jazyk nepoužívej. Odpusťte mi, že jsem nevěděl o vašem příjezdu, mistře Ngai. Na vaši počest vystrojím hned slavnost. Netřeba. Raději bych v kantonu zůstal inkognito. Hledám tu ty nejlepší bojovníky kung fu. Pokud je tomu tak, zařídím to pro vás. Ctěný mistře, rád se o to postarám já sám. Teď je třeba zařídit pánovi pokoj. Musí si odpočinout. Ano, pane, udělám to hned. Je opravdu možné, aby tady nebyli žádní znáci kung fu? Dej mi jim talířek masa. Chci stehna. Kolik to stojí? Chci tohle. Čo jí zbláznil ses? Nežádal jste mě snad, abych na vás útočil? Nemyslel jsem takovej výprask. Myslím, že bych vás měl mlátit daleko tvrději. Kde jsi vzal tohle? Dobrý a pevný rákos dokáže pořádně zranit. Dokaž to. Klidně to na někom vyzkoušejte. A na kom myslíš? Co je, Kwai? Jsem odsouzen k zahubě. Jak to? Kvůli jedné ženě. Jak jsem mohl tušit, že se jedná o ženu komisaře? Tvrdila, že je svobodná. Kolikrát jsem tě varoval? Zjistil jsem, že se mě chystá zabít. Asi bude nejlepší, když zmizím. To nejde. Kdo vyhrál Kwan Gonga? To já nevím, ale život je mi milejší. Ty, co kdybys požádal Čenga? Tak dobře. Odejdi, ale hned. Děkuji ti, bratře.
Promiňte. Stůj, za minutu to začíná, kam jdeš? Počkej. Čengu. Už jdu. Mistře, co je? Jsi tu také jako herec? Jasně, hraju celkem obstojně. Dobrá, budeš hrát Kwan Gonga. No. Chcete nějaké ovoce? Teď zapal voné tyčinky, já jdu na jeviště. A ne, abys promluvil. Vy víte, který je Kwai, pane? Prostě stlučte toho, kdo dnes bude hrát Kwan Gonga, jasný? Ano. Ha, tamhle je. Hraješ dnes Kwan Gonga? Ano, hraje ho každý večer. Nejlepší část jeho vystoupení je, když se Kwan Gong prochází ve světu zářivého měsíce a říká mu básně. A... Ach ne, nesmím promluvit. Ty bastarde, dovolovat si k mé ženě. Ty! Vysmíváš se mi? Tohle? Co se to slitování? No, rychle, brej, pojď, utíkejte. Háně! Máte zájem? Dejte si, prosím. Koukněte na ně! Jo! Dívej se na to! Pěkná rakádačka! Vy? Ne, pane, jsou nebezpečné! Ano, ano, ano! Řekni, proč tě mlátí? Pane, asi nemůže strachy mluvit! Vykastrovat! Dobře, že jo? Počkejte, Kwan Gong bude ještě lepší. No. No to ano, viděl jste to? Ten Kwan Gong? To si nějaká změna ve scénáři. Buďte trpělivý, pane, ještě nejste na řadě. Raději byste měli odejít. Rychle, jste na řadě. Už mám hlad jako vlk. Já taky, sedneme si tady. Dobrý večer, posaďte se, co si dáte? Thank you.
Mistřengaji, poznáváte mě. Oh. I kdybys nepromluvil, poznal bych tě. Vzpomínáte? Zničil jste mi pravou ruku, mistře. Ani ve snu si nedokážete představit, jak tvrdě jsem trénoval tu levou. Celých dlouhých 5 let a dnes s vámi mohu konečně znovu bojovat. Dobře. Už máš k němu respekt? Teď v klidu odejdi a dalších 5 let můžeš trénovat svoje nohy. Jdi. Dnešní noc chci schůzku s Leung Jitajem a Lokfung Linem. Ano. Ano. Co se ti stalo s hlasem? Minulou noc jsem Čengovi ošetřoval zranění a moc jsem toho nenaspal. Buď opatrný na své astma. Večeře. Jdeme. Jasně, ano. Jo. Pojďme. Ano, pojďme. Ne. Tak, najíme se první. Večeře, bratře. Nakonec nevydržel. Bratře Tai. Co tady ještě děláš? Jestli chceš vážně umřít, najdi si jiné místo, už nás netahej do problémů. Já jen kdyby nebylo dost masa, vzal jsem nějaké navíc. Podívejte se. A to mám jako jíst. Když nedáš tělu čas na zahojení, můžeš na ty rány klidně umřít. Myslíš, že se bez toho neobejdu? Odpožívej. Tak proč to jí? Dobrý večer. Už je vše připraveno? A žádné potíže, ano? Bez obav, varoval si nás už tolikrát. Srdečně vás vítám. Prosím, vstupte. Ano. Půjdem? Oho, tudy ne. Opatrně, opatrně. Houpe se to. Mistře Leungu. Prosím. Jste nezdvořilý k panu Leungovi? To nic, bez obav. Obvykle jsem zvyklý si před večeří trochu zacvičit. Vstupte. S potěšením. Mistr Kung Fu. To jo. Ty v noci na mě počkej, jo?
Připijme si na zdraví. Na zdraví! Na zdraví! Mistře Leongu, Jan Gajfaj, bych vám chtěl říci, že velmi obdivuji vaše kung fu. No, to my děkujeme a obdivujeme vaši pohostinnost, tak na zdraví. Byla by to škoda, kdyby mistr Leung nenašel nikoho, s kým by srovnal síly. Uraží vás, můj pane. Kdyby byl tak dobrý, nemusel bych vůbec bojovat. Jedna prohnaná osoba v země udělala Kwang Gonga. Ale na první pokus to nebylo špatné. Procestoval jsem celou zemi a potkal jsem kdejakého experta, co tvrdil, že ovládá kung fu. Jak arrogantní. Mé kung fu jen dobře vypadá. Ve skutečnosti v něm není síla. Ale nebuďte tak skromný, bratře Taji. Teď není čas na falešnou skromnost. Jste příliš dobrý. Vždy mě posedne touha po boji, když vidím skutečného experta. Také jsem býval jako vy, ale zbavil jsem se takových zvyků. Řeknete mi, jak jste to dokázal? Jedno slovo. Respekt. Bohužel, takové slovo v mém slovníku nenajdete. Porovnávání sil bylo vždycky mým zvykem. O čem to mluví? Když tomu nerozumíte vy, jak bych mohl já, pane? Kdybych měl před každým jídlem zápasit v kung fu, byl bych jistě v jednom kole. Víte, od bratra Taje není jednoduché se učit. Pochopte, že jsem jen upřímný, mistře Leungu. Vy vyberte místo a čas. Jste velmi bohatý, pane. Můžete si pronajmout naše jeviště na jak dlouho chcete. Děti by měly být tiše, když mluví dospělí. Promiňte, ale rozhodně nemám tolik času. Musí to být do 2 dnů. Pokud je mistr Leung zaneprázdněný, utkejme se tedy tady a teď. Jste tak nerozumný! Ještě uvidíte! Bratře Taji, naučte toho náfuku pořádně tančit a zpívat, když je tak netrpělivý. Idiote, chce se mnou bojovat. Aha. Zdá se, že není vyhnutí. Pojďme, honem za mnou. Ale no tak. Výhlídková plavba! Co pak je? Proč jen tak stojíte, bratře Taji? Těmi prsteny jeho kung fu pěkně bolí. Nejste zdrav, mistře Leungu. Jste v pořádku? Takovým vítězstvím se neproslavím. Mistr Leung je lepší než jste vy. Učka. Budeme bojovat znovu. Ale až budete zdrav, mistře Leungu. Jako znalec kung fu vím, že vyhrát nad vámi v tomhle stavu pro mě nemá žádný význam.
Vaše lordstvo? Vstaň! Zavolal jste si mne, uctivého sluhu. Co mám udělat? Přišli jsme se žádostí od vévody. Se žádostí od vévody? Vévoda velmi miluje svého syna, Ngai Faye. Předtím, než jsme přišli, dostali jsme od něj přesné instrukce. Přestože je Ngai Faye velmi zkušený, vždy se může objevit někdo lepší. Neustále riskuje a vyhledává souboje v bojových uměních s obyčejnými lidmi. Musíte ho chránit. Nesmí mít ani škrábnutí. Mladý pan je velmi temperamentní. A pokud se setkáme se skutečným mistrem, co máme dělat? Pak budete muset každého bez milosti zabít. Ale pane... Budete-li mít potíže. Budu se řídit podle rozkazu císaře. Najděte 20 specialistů a proveďte rozkazy. Jistě. A pozor, mladý vévoda nesmí nic vědět. Ano. Doktore, jak mu je? Je to stále se opakující problém. Mohu mu to pouze ulehčit. Napíšu recept, ano? Učiteli, je to moje chyba. Samozřejmě, že tvoje. Ale já nejsem tvůj učitel. Nikdy jsem tě nepřijal za žáka. Kdybych nebyl byt, nemusel jste zasahovat. Ngai Faye by nepřišel a nezapletl se do toho. Kdybyste nebojoval, vaše stará nemoc by se nevrátila. A kdyby se vaše nemoc nevrátila, nemusel byste tady ležet a kdybych se... Přestaň už s tím, kdyby ses nenarodil, nic z toho by se taky nestalo. Mysli! Tady je ten recept. Tady. Doktor Sung. Tudy, prosím. Tudy, doktore. Musíš mě přepadat i teď, pomatenče. Po vás, doktore. Nůž? Dobře, že jsem tě zahlédl dřív, než jsi zaútočil. A dokonce máš společníka. A, myslíš to vážně? Příteli, nedotýkej se mě. Nebojím se tě ani, když máš meč. Mluví ze spaní. Ale tady se vám tě nedá spát. Měl jsem noční můru. Ve spaní mě probodli. No a? Jdi spát. Takhle všechny vzbudit. Oh.
Řediteli. Kdo jste? Proč vraždíte naše členy? Zabijte ho! Je nemocný, přemůžeme ho. Joey! Chtěl jsi mě snad zabít! Joey! Možná to nebyl on. Bratr Ty! Běžte, bratře, tady! A ty? O mě se nestarejte! Najdi
najděte je hned, prohledejte všechno! Nikde nejsou! Jdeme! Tyčko? Ano, otče? Mám velkou touhu být nejlepší kaligraf. A tak na sobě začnu ode dneška tvrdě pracovat. Jsi si jistý? Jistě, že ano. Podej mi štětec. A tak, čínská kaligrafie má 4 kameny. Je to ostrost, přesnost, pevnost a síla. To znamená, že tvé oči musí být ostré, tělo přesné, postoj pevný a štětec je držen co největší silou. Otče, papír neustál sílu tvého štětce. Tak ho vyměň, zkusím to ještě jednou. Ano. Ocelový štětec je jak dračí ocas. Proč mám závrať? Otče, ten papír je tady. Tohle se nazývá zničený štětec opilého písaře. Koně na pláni. V péči kavalérie. Otče, držíš štětiny. Co ty o tom víš? Tohle je... Placatý zázvor. Tady začíná krása. Slunce ve vodě. Okřídlený kůň. Jsi úžasný, tati. A co dál? Taky máš sílu v bocích. Nic mě nezastaví, dokud nespadnu. Teď provádíš dechová cvičení, že? Tyčko, tohle to je první zkušenost tvého otce s kaligrafií. Je pro tebe. Můžu taky? Ne, nemůžeš. Tady máš. Kaligrafie trpělivě nacvičená.
k nejvyšší dokonalosti. Miluji otce. Jak můžeš vidět? Hehe, drahá, tohle si pamatuj. Respektuj přírodu, buď upřímná ke své zemi, miluj své rodiče, buď loajální ke svým přátelům. A co je se strýčkem Tajem? Vrátil se včera. Je už tu ze zženštilý a starý na operu. A tohle neříkej. Vrátil se úplně zničený a vypadá, že je nemocný. Dones mu něco k jídlu. Uvařila jsem vepřové a kuřata. Ani nápad. Chceš mu způsobit bolest? To ne. Vezmi mu raději jenom dvě vajíčka, ta malička. Slepice už snášejí? Jistě. A dělali to už dříve. A tohle pověz. A proč já nemám žádné další sourozence? A tvá matka je snad kuře? Ty jsi ale pěkné kuře. Mám rád boubelatá kuřata jako jsi ty. Koukneme se na tebe i zezadu. Vypadá to, že jsi ještě nesnášela. Tvá hruď je nerovnoměrná. Nekoukej se tak, stejně budeš moje. Konečně se ukojím. Mě nedostaneš, já! Hned přestaň, nebo ti namlátím! Ty mě chceš mlátit, otče! Někdo mě chce mlátit! Kdo si troufá? Tady je! Stůj, zastav! Už letím! Pusť mě! Nepustím! Nech to! Ha, myslíš, že mě ty zavřené dveře mohou zastavit? Leončingu, máš velkou smůlu, protože jsi narazil na tupce, hlupce a nevychovance. I kdybys měl dobrý důvod, neposlouchal by tě. Cože? Říkal jsi, že jsem tupý, hloupý a taky nevychovaný? Ta tvoje matka. Tak? Podívej se tedy, jak jsem vychovaný. Zeptám se ho jako učenec. Máš jedinou šanci vysvětlit své chování. Proč jsi chtěl dostat... Dcerka! Jak se slušně řekne dostat? Já nevím. Tyčko, vyrostla jsi. Podobáš se svému otci. Jistě. Je to přeci moje dcera. Ty žádnou nemáš. Co se stalo? Chtěl mě zneužít. Holomku! Vysvětli, jak jsi dovolil zkoušet to na tyčku, no prosím. To je omyl, chtěl jsem jen chytit kuře, aby se mohl bratr Taj konečně najíst. Šlo o jídlo? Poslyš, dotkl se tě snad Čeng fyzicky? Ne, tak docela. Čengu, omluv se jí. No tak, rychle. Omlouvám se, malá. Omlouvám se, tlouštíku. Cože? Řekl jsi tlouštíku? Tak, hubeňoure. A budeš mě stále urážet? A jak ti mám říkat? Protože je tady příbuzný. Říkej mi třeba kmotře. Ano, kmotře. Nevidíš, že si z tebe střílí? Když s ním mluvíš, udělej tohle. Co to je? Tak a teď ty, sečinko. Tati, jen klid. Klid? Ty jsi to neviděla? Udělal na mě sprosté gesto. Vzpomeň si, že jsi učenec. Ano, jsem učenec jistě. Zapomněl jsem. Ano, jsem učenec a nemám na vás nevzdělance čas. Jdeme, tyčko, pojď. Tyčko, ta dvě vejce ušetříme. Ano. Mm-hmm.
pozor, ať můj otec nenajde peří. Jak jste mohl dovolit, aby mě praštil a sám se nechal klidně tak urážet? Tenhle biskup je jako ten tlouštík, nechám ho vám, jo? Klidně si ho sněs. Ztrácím na to chuť, jen na něj pomyslím. Proč jsi to před ním řekl? Zdá se, že ho znáte. Co je vlastně zač? Proč se tak popichujete? Wong Wahpo. Učili jsme se spolu. A to se divím. Proč? Musí být starší, je silnější a rychlejší než vy. I jeho oči jsou větší a navíc se chová jako muž. Vypijte ten lék nebo vychladne. Ale abych byl upřímný, moc si ho nevážím. Ty velké oči nevidí nic, ta velká hlava nemyslí moc a v těch rychlých rukách není síla. Jste lepší než on. Cože? Myslím, že vaše kung fu je lepší než jeho. V jedné věci mě porazí. V jaké? Má výtečný sluch, slyší i za zavřenými dveřmi. Neskutečné, tomu nevěřím. Nevěříš? Tak divem. Dobře. Byl tam, slyšel všechno, bratře. A co teď? Koukni, jestli už je pryč. Ano. Tyčko? Co se děje? Dneškem počínaje. Začneš cvičit kung fu. Ale ty jsi mi kung fu přece zakázal. Dnes je ale všechno jinak. Jsou tady jen jeden den a ztratilo se nám kuře. Zítra se klidně může ztratit prase. Tatínku, nemusíš mít strach. Prasata zde čekají, až je zabiješ. Nesmysl. Tvůj otec není žádný řezník. Pojď sem. Au. Nejdřív začnem pěstním zápasem. Sleduj mě. Udeř mě. Tohle je blok. Úder. Blok. Útok. Blok. Úder. Blok. Jsi talentovaná po mně. Pojď sem. Tak, nyní cvič proti téhle páce. Boj. Blok. Úder. Dobře. Pěkně cvič. Mě to právě inspirovalo k napsání básně. Dobře. Dobré ráno, tyčko. Dobré. Co to děláš? Cvičím kung fu. Kung fu? Co je tohle, tyčko? Pěstní zápas. Je to Wing Chun? Ano. Strýček tě to neučil? Neučil. Už ho následuji víc jak půl roku a zatím nic. Tak můžeme cvičit spolu. Pojď sem. Opakuj po mně. Mm-hmm. Stačí jednou rukou. Zaútoč na mě. Jsi v pořádku? Proč jsi mě praštil do nosu? Požádala jsi mě o to. Nemyslela jsem to doslova. To jsi mi neřekla. Tak pokračujeme. Jo. Osahává moji dceru. Tati, na co máš tu sekeru? No, přišel jsem vykopat brambory. Ale tady žádné brambory nenajdeš. Ale když je vysadím, příště už budou. K motře? Kdo je u tebe kmotr? Vždyť vám mám tak říkat. A proč jsi sem přišel? Omluvit se vám. Minulou noc jsem sněd vaše kuře, tak jsem z jeho peří udělal prachovku. Ty mě chceš asi naštvat, že ano? Nic jsem tím nemyslel. Je tady tolik prachu a tak mě napadlo, že se šikne, no. No dobrá. Tvé vnitřnosti musí být tak zaneřáděné. Rozseknu tě na půlky a uklidím tě tam. Otče, ne, nedělej to, klid. Nemyslel jsem to zlé. Vážně, nechtěl jsem vás urazit. Putuje se strýčkem, ale ten ho nechce učit. Rád by se zdokonalil v kung fu. Hm?
Bez obav, budu tě učit já. Bezva! Tak pojď sem. Tyčko, podrž to. Sem. Dělej to po mně. Mm-hmm. Tak. A. Tohle to je královská husa. Následuje sedící na trůně. Teď nucení síly. Nakonec bys měl být schopen rozdrtit holýma rukama ořechy. Je to působivé. Tenhle pohyb se nazývá božský klid, anebo sázení špalků do záhonu. A který se používá? To záleží na momentální situaci, chlapče. A jak to poznám? Slunce svítí na list. Budhova tvář. Vrcholné kung fu je neporazitelné. Odpad odtéká. Proč mě to nesplachuje? Málo si cvičil, začni znovu, dělej. Tak dělej. Královská husa, sedící na trůně, nucení síly. Teď božský klid. Slunce svítí na list. Budhova tvář. Dělej to pořádně. Čengu, pojď sem. Přijdu zítra k mudře. Pojď sem, synku. Ano. Čengu, vrať se. Jistě. Pojď sem. Ano. Pojď sem. Ano. Ke mně. Ke mně. Kašlu na to. Pamatuj, co jsem tě naučil. Ty tlusťochu, přestaň si z něj střílet. Víš ty co? Sklidni se. Já to nejsem, kdo ho tady tahá za nos. Co tím myslíš? Ha, sleduju tě už půl roku a stále si ho nepřijal za žáka. Taháš ho jen za nos. To jsou žvásty. Ha, mluvit s tebou, to jsou žvásty. Ha. Bratře, sedněte si. Kmotr mě naučil několik skvělých pohybů. Gratuluji, tak už můžeš jít. No. Ale vy stále jste mě nenaučil, Wing Chun. Pochop už konečně. Nemohu tě učit. Ale proč? Bratře, sedni si. Mé kung fu je velmi složité a já ho nebudu učit nikoho. Když ho ovládáš, použiješ ho k boji. Když to uděláš, budeš vyzván a když budeš vyzván, můžeš přijít o život. Proto je lepší to neumět. Raději se vrať domů a vyuč se otcovu řemeslu. Bratře, sedněte si a poslouchejte. Lidé budou bojovat s kung fu nebo bez něho. Výzvy patří k životu a každý zemře dřív nebo později. Kdyby všichni slavní mistři kung fu uvažovali jako vy, žádné by dnes nebylo. Nechci vás nutit, abyste mě učil, ale musím říct, že způsob vašeho myšlení není správný. Promiňte, že jsem vás půl roku obtěžoval. Jo, hezky řečeno, synku. Díky za ty pohyby. Ne, bylo to užitečné. Rádo se stalo. Teď vždy, když sednu na trůn, vzpomenu na vás. No. Takže věděl, že si z něj střílí. Cítíš se tím posílen, co? Čeng měl ve všem pravdu. Mistr přece chtěl, abychom předali dědictví všem našim blízkým. A není ti ten blízký? Jsi bezcitný a zlý. Co je? Zešil jsi?
omlouvám se. Nenabízej čaj ve stoje. Promiňte, nenechte se rušit. Když chceš umět pravé Wing Chun, nauč se jedno slovo. Já vím, respekt. Odplata. Wing Chun využívá odplatu. Je to kruté a zcela nelítostné. To jsou ale pěkný nesmysly. Dá se to říct jednou větou. Wing Chun nesmí prohrát. Je, tlustý učitel to říká krátce a jasně. Začneme. Tak to vypadá základní postoj. Začnem. Ruce musíš dát výš. Výš, mnohem výš. To je správně. Musíš chránit ženský majetek. Rychle, postoj. Podívej se na sebe. Takhle může stát dáma, vždyť je to nemravné. Musíš se postavit do stejného postoje jako on. A teď udělej několik kroků ke mně. To není špatné. Co? Postoj je tělo, srdce a síla. Také boky. Jsou velmi důležité. Udeř od srdce a rychle se otoč. A změň svůj postoj. Pak zaútoč a neustupuj. Učíte mě nebo bijete? Ticho! Wing Chun má 8 stylů. Bodnutí, skroucení, tlak, strčení, blok, dloubnutí, úder a potlačení. Dávej pozor. Wing Chun Kung Fu vzniklo podle pohybu chobotnice. Vidíš to? Zvedni ruku. Když stojíš proti nepříteli, ani se nehni. On stojí, já stojím. Když se pohne, zaútočím první. Jo? Když se ani jeden nehne, můžete tak stát celou věčnost. To stačí, tlusťochu. Měj trochu respektu k našemu kung fu. Ale slečinko, to nemluvíš ke mně. A co když jo? Nemysli si, že to nemůžu udělat stejně jako ty. Když se otočíš ty, tak já budu rychlejší. Jo, koukej. Už jsem se otočil, vždycky jsem byl lepší. Tyčko, jdeme studovat dovnitř. Bojíš se? To určitě. Postoj je v kung fu vždy to nejdůležitější. Musíš ho cvičit tak dlouho, až se stane přirozený. Jinak ztratíš rovnováhu. Staň, boj! Boj je třeba zásadně cvičit v uzavřeném čtverci. Když na tebe útočí soupeř, nemůžeš ustupovat. Jen se otočíš a zmírníš jeho útok a úder vrátíš. Pojď. Mistře! Co je? Nic. Musíš být nejhloupější ze všech studentů kung fu na světě. Nejsem hloupý, to jen ty neumíš učit. Používej lokty i ramena. Můžeš jimi zaútočit z jakékoliv pozice. Měl jsi to dokončit. V boji neexistuje přátelství. Musíš být tvrdý. Nahoru. Dobře. Já.
opatrně, to bolí, zlomíte mi ji. Au, prosím. Odpočiň si. Ano. Mistře, proč máte nohy tak nízko a nezvednete je výš? A proč bych měl? Jen ztratíš rovnováhu, to je na nic. A to si necháš říkat, mistr? Prý, že je to na nic, padavko. Teď se pozorně dívejte. Raději ne, ukradl bys mé techniky. Tlusťoch se pořád vytahuje. Jsem rád, že se u něj neučím. Mýlíš se. On je opravdu velice schopný. Mohl by tě naučit pravou přirozenost Wing Chunu. A co je pravá přirozenost? Umění boje v obou čtvercích. Já tě mohu naučit jen ten zavřený. On umí používat oba způsoby boje. Otevřený a zavřený. A já se to nemůžu učit. A chtěl bys? Vždyť mě nenecháte se od něho učit. To není pravda. Když už tě učím, chci, abys ovládal všechno. I když vy to dovolíte, co na to řekne on? Takže, Tlusťochu, ty teda tvrdíš, že ho učím kung fu špatně? Příliš dlouhou dobu se zaobíráš teorií. Je to jenom ztráta času. Zvládl bys to líp? Samozřejmě. Kdybych ho měl možnost učit od začátku, měl by dnes určitě už svoje vlastní žáky. Od tebe umí akorát tak záchodovou sestavu. A co je na ní špatného? Zkusme, zda budu lepší učitel. Ale to se nestane. To bys ty nepřežil. Ne, nechám tě ho učit. Ale když to nedokážeš, budeš mi říkat velký bratře, ano? A když to dokážu, jak ty budeš říkat mě? Kmotře. Platí. Ještě ne. Tvému slovu nevěřím, je příliš vratké. Potřeseme si rukou. Dobře. Malý mink, malý mink, malý mink. Jsi připraven? Čengu? To byl trik. To stačí. Tohle není žádný správný zápas. Ty prašit můžeš, ale panák jen stojí. Tlusťochu, jdeš na svatbu? Co je ti potom? Tak, teď tě naučím něco užitečného. Schválně, zatím si toho moc nepředvedl. Učíš ho ty nebo já? No ty. Tak buď hezky sticha. Dá. Tvoje povzdechy se mi hnusí, Čengu. Teď půjdeme ven. Hni sebou. Jo. Mistře, co mi hodláš předat? Hlavní zkušenosti, které jsem za dlouhé roky nazbíral v mnoha bitvách. Koukni. Jizvy z boje. Teda, tomu říkám něco. A teď ti řeknu, proč. Taj dělá techniku jen jednoho čtverce. Je to proto, že je malý. Když je pak někdo větší než on, může proti němu použít sílu. On se musí vyhnout síle soupeře a vrátit útok útokem na slabá místa. Proto nevyužije celé spektrum Wing Chunu. A co ty, mistře? Já? Nevidíš, že jsem větší než on? Nemusím se starat o velikost soupeře. Je mi to úplně jedno. Můžu zautočit zvenčí. Větší osoby mají většinou silnější úder, ale také pomalejší. Pamatuj si to. Ale ty jsi rychlý, mistře. Samozřejmě. Ale kolik je takových? Velkých jako slon a hbitých jako opice. A který z vás by asi vyhrál v souboji? Ajajaj, přísloví říká, čím větší, tím silnější. Proč bych měl bojovat? Prostě bych ho srazil. Já? Mistře, a co když tě zkusím kopnout? No, jen do toho. Záleží na tvé reakci a pozici. Vstaň! Udeř mě do ruky. Znovu. A znovu. Ha, nedosáhl jsi. Nemohl jsem vědět, že uhneš. Když s někým bojuješ, stojí snad na jednom místě?
Když udělají krok zpátky, jsi mimo dosah. Tvůj úder je omezen dosahem. Musíš si zapamatovat, že když se tvůj cíl nachází třeba zde, měř sem. To bylo taky Wing Chun, mistře. Hehehe, kdo se o to stará? Hlavně, když ti to pomůže zvítězit. Co, jsi v pořádku? Dostal jsem tě. Řekni mi, jaký účel má tolik úderů za sebou. Stále stojím a můžu se bránit. Útoč na nejcitlivější místa. Oči, hrdlo a genitálie. A co, když jsou kryty? Co, kryty? Pojď sem. Zvedni paži. Bolí to? Teď ji zvedni znovu. He, tohle už bolí. Snaž se svému soupeři způsobit ránu, na kterou se pak můžeš zaměřit. Myslíš si, že to dlouho ustojí? To je útok na tělo, jasné? Ano. Bojuj! Ale nemáš dovoleno útočit na moji ruku. Bojuj! Nemáš žádný puls, bábovko. Držíš opěradlo a to puls nemá. Jsem v pořádku. Čengu? Ano, mistře. Přines mi mé byliny. Ano. Aj, tyhle levné kytky člověka nevyléčí a drahé tu určitě nikde neseženeš. Ještě jsem neviděl hlavního herce, který by byl tak neduživý. Mistr není neduživý. Buď ticho. Jsi chudý na to trpět chorobami králu. Peníze nejsou problém, mistře. Proč se nevrátíme do Futšenu? Tam je snadnější sehnat léky. A také bych rád viděl rodiče. Vrať se tam sám. Nepotřebuji vaše peníze. Nechci je. Jsi v rozpacích? Nebo jen tak stydlivý? A co, když ti chci jen pomoct? Stejně jsi vždy musel spolehat na jiné. Mistře... Cerko, namasíruj mu hruď. Ano. Vezmi rychle svého mistra do Futšenu k lékaři. A co ty? Uklidím tuhle bažinu a pak se k vám připojím. Vlož tuto kostku do vědra s vodou a pak s ní zatřes, dokud nebude voda černá. Potom sepni takhle ruce, zavolej třikrát svého pána a pak ho uvidíš. Mladý pane. Opravdu to funguje. Mladý pane, nechci vás tam rušit, ale váš otec říká, že když nemáte bratra, musíme vám najít nevěstu a splodit potomka. Chce zachovat rod, rozumíte? Mě chce adoptovat, abych to za vás vykonal. Nikdy jste mi nedával takové výhody. Mám s tím souhlasit? Co vy na to? Ne. Ne? A co mám udělat? Nic, udělám to já.
Nechci se vás dotknout, mladý pane, ale... Ale jak to chcete udělat? Pojď sem, řeknu ti to. Pojď blíž. Co tady strašíš, ty starý blázne? Já přece nejsem mrtvý. Mladí pánové. Vy jste majitelé školy První pěst? A jste velmi bystrý, ano, my jsme První pěst Futšenu. Nevěříte nám? Tak, musíte zaplatit, jestli se chcete něco naučit. To je ale opravdu mizerný den. No jo. Hej, vystřelíme si s Leung Chenga? A víš jak? Pojď za mnou. Prosím, počkejte, pánové. My tedy nejsme pro vás soupeři, ale známe muže, který porazí v tomto městě úplně každého. A kdo je to? Pouliční rváč Leung Cheng. Prosím, dejte si čaj. Syn se vrátí za chvíli. Pane, mladý pan, našel dobré místo v princeznině ulici. To jste vy? Přišli jste do Fučenu? Ty jsi... Jsem Yi Tung Choi. Pozval jste nás všechny v Guangzhou na malý večírek. Nevzpomínáte si? Leung Cheng je student velkého mistra Leung Yi Taiye. To nemůže být. On tady neuhořel? Ne, je naživu a trénuje. A mistr Leung? Teď pomalu sbírá síly u kaligrafie ve studovně. To je úžasné. Rád bych mistra Leunga navštívil. Pane, mistr Leung je nemocný. Půjdem tam jindy. Ne, chci ho vidět hned. Mistře Leungu? Někdo za vámi přišel, prosím. Můžete si popovídat. Mistře, rád vás vidím. To není lež. Jste překvapený. Myslel jsem, že jste mrtvý. Co ode mě chcete? Až se zase dáte dohromady, můžeme cvičit kung fu. Tak cvičit. Udeřte mě raději hned. No! Nevíte snad jak na to? Nebo si nejste jistý svou silou? Sílu soupeře totiž nepoznáte jen podle dotyku. Jste velmi krutý, když chcete porazit soupeře jakýmkoliv způsobem. To je pro vás cvičení. V bojových uměních neexistuje žádné takové cvičení. Navíc vy se musíte přikrást ve tmě. Abyste mohli jako největší špína vraždit a pálit. Dost! Jak si můžete dovolit mluvit takhle k mladému vévodovi? Vévoda? Tak tohle máš za to. Takže by to bylo jinak. Vy dva! Mistře, vypálil jsem Lok Fung Lin. Byl to rozkaz jeho veličenstva. Obával se, že byste mohl být zraněn skutečným mistrem. No, mistře, vážně jsem o tom nic nevěděl. Vy, manžuové, nehledíte na následky. Chengu, nesmíš je zranit. Proč ne? Jsou v blízkém vztahu k vládci. Celá tvá rodina by mohla být vyvražděna. Mistře! Mistře Leungu! Drž se zpátky! Chengu! Mistře! Toto jsem udělal pro tebe! Chengu! Mistře!
Mistře Leungu, kvůli mně již zemřelo tolik lidí, vrahy jsem již potrestal. Nechci být žádný násilník, byl jste mi vzorem. Opustím rodinu a budu studovat kung fu. Asi už nikdy nepotkám takového mistra, jako jste byl vy. Mistře Leungu, nevím, co víc bych řekl. Ještě moment. Mistře, odpusť, že jsem tě neposlechl, ale nemůžu to déle vydržet. Chci s tebou bojovat! Ngai Fai, musím tě dnes porazit. Leung Chengu, zkus to. Nebudu tě šetřit. Mistře! Leung Chengu, jsi přeplněn vztekem. Možné. Nemůžu prohrát. Musím tě porazit, Leung Chengu.
ženi, tak trénujme, cvičme, ha? Čengo! No? Jsi moc dobrý! Nepotřebuji tvé uznání. V českém znění Michal Holán, Filip Jančík, Libor Hruška, Bohdan Tůma, Libor Terš, Radovan Vaculík, Filip Švarc, Petr Burian, Martin Zahálka, Marek Libert, Pavel Šrom, Svatopluk Šoler, Radek Hope a další. Produkce Zuzana Somrová, překlad a dialogy Ivan Kotmel, Agentura K. Zvuk Miloš Somr a Oldřich Weissar, režie českého znění Martin Těšitel. Probabet Production vyrobilo studio Soundwave v roce 2011.